Dnes se Trenkoš rozhodl zúčastnit velmi zajímavého podniku. Tímto je slovenský pohár v dráhové cyklistice ve vzdáleném městě Prešově. Trenkoš dnes bude startovat v disciplíně olympijské omnium. Tato disciplína se jezdí na olympiádě, proto se jmenuje olympijské omnium. Vzhledem k tomu, že se jezdí na olympiádě, je výrazně prestižnější než třeba takový enduro. Trenkoš tuto disciplínu zde na prešovském velodromu vyzkoušel již včera. Bohužel ale upadl ze svého bicyklu. Jak my cyklisti odborně říkáme, šel na držku. Trenkoš naštěstí spadl přímo na hlavu. Tudíž se nic vážného nestalo. Trenkoš by tímto chtěl poděkovat firmě Paul Lange Ostrava za novou helmu. Trenkoši, jak se dnes cítíš? Dnes určitě vyhraju. Trenkoš se již připravuje na svůj závod. Máme 45 minut do startu první disciplíny a Trenkoš už vypadá, že se začíná zajímat o dráhovou cyklistiku. Trenkoš již započal rozjíždění před závodem. Rozjíždění je velmi důležité. Svaly cyklisty se zahřejí a Trenkoš bude moci podat svůj maximální výkon. Vidíme, že Trenkoš přistupuje k rozjíždění velmi zodpovědně. Jede teď na špici, což ale není pro cyklistu výhodné, neboť na něj fouká vítr a cyklista se gumuje více než v háku. Trenkoš již odstartoval do první disciplíny Omnia. První disciplína olympijského omnia je takzvaný scratch. Scratch je vlastně hladký závod a vyhrává závodník, který je první v cíli. Za tento svůj výkon obdrží 40 omniových bodů. Druhý závodník v pořadí obdrží 38 bodů, třetí pak 36 bodů a dále toto bodové ohodnocení o 2 body klesá. Uvidíme, kolik bodů si odnese ze závodu Scratch Trenkoš. Vzhledem k tomu, že závod je pro žáky poměrně krátký, pouze na 9 okruhů, věříme, že Trenkoš uvisí hlavní skupině, zatím ho vidíme na velmi dobré pozici, někde kolem konce balíku, protože se zatím nezávodí. Tak držme Trenkošovi palce, ať si přenese do dalších disciplín co nejvíce bodů. Další z disciplín olympijského omnia je takzvaný Tempo Race. Tempo Race je závod velmi zajímavý. Vypadá skoro jako Scratch, ale po 5. okruhu vždy první závodník na pásce obdrží 1 bod. V případě zisku bodů jsou tyto nadřazenější než cílové umístění, tedy kdo získá nejvíce bodů, zvítězí. Kde pak máme v balíku Trenkoše? Trenkoš si vede velmi dobře, je na konci skupiny. Bohužel na konci balíku se ale žádné body nerozdávají. Před hlavní skupinou tohoto závodu jsou již odjetí závodníci a ti budou body sbírat. Bohužel Trenkoš to není.
Uvidíme, kolik bodů si tedy Trnkoš, zde jedoucí velmi šikovně, přenese do celkového pořadí Omnia. Držme Trnkošovi palce. A máme zde nejzajímavější díl Omnia. Tím je bezesporu třetí disciplína, vylučovací závod. Ten spočívá v tom, že poslední závodník, který protne pásku, je ze závodu odvolán. Tento závod je zajímavý i pro diváky, protože mu vesměs rozumí. Trnkoš je specialista na tento závod. Vidíme ho tentokrát zcela skvěle, prakticky v čele startovního pole. Je ale dole a to se mu může vymstít. Podíváme se, kdy Trnkoš vypadne a zjistíme tak, kolik si přenese dalších bodů do závěrečné omniové bodovačky. Trnkoš pochopil hru a přesunul se z nevýhodné spodní pozice nahoru. A to ho zachránilo. Stále pokračuje v závodě. Ale máme tady těžký pád. Trnkoš bohužel ani dnešní omnium nedokončí. Bohužel se přimotal do dalšího pádu. Je sedřený jako samice. Helmu ale naštěstí tentokrát uchránil. A to je pro nás velké štěstí. A máme zde poslední disciplínu Omnia. Tou je bodovací závod. Bodovací závod spočívá v tom, že závodníci se snaží každé páté kolo přidat k svému omniovému účtu nějaký ten bodík. První závodník obdrží 5 bodů, druhý 3, 2 a 1 bod. Trnkoš bohužel kvůli zranění již nenastoupil. Nedá se nic dělat, ani dnes si svůj cíl nesplní. A nyní mě dovolte nějaké zhodnocení a trošku těch statistik. Trnkoš se v prešovském omniu neumístil. Bohužel upadl v třetí disciplíně. Vedl si ale do té doby velmi dobře. V prvním závodě Scratch dojel 12. Za to si připsal 18 bodů. Dále v závodě Tempo Race nezískal ani jediný bod, nicméně dojel na pásku jako 11. a připsal si 22 bodů. V třetí disciplíně upadl. Dále již nepokračoval. Bohužel simuloval naražené koleno. Bodovačka se tedy obešla již bez Trnkoše. Trnkoš se v Prešově ukázal jako excelentní simulant. Pokud se vám dnešní video líbilo, Tak dejte like, popřípadě odběr. a ahoj!